Už po 28. se jezdci setkali na známém závodě do Strmého vrchu v Chínově. Slunečný den přivítal na 50-metrovém kopci rekordní počet 114 závodníků, rozdělených do kategorie motocross enduro, trial a junioři. Krásné počasí pak přilákalo do okolí prudkého výjezdu neuvěřitelné množství 2,5 tisíců diváků. Je konec sezony a tak šlo ostatně jako každoročně víc o zábavu než o dramatické závodění. Jezdci i diváci se přijeli hlavně pobavit a setkat se naposledy spolu, než uloží své motocykly na zimu do garáže. Pořadatel Evžen Zadražil opět vystřídal více funkcí. Nejenže tento závod připravil, ale s Oldřichem Vinčem ho i komentoval a přitom si oba také zazávodili. Počasí vyšlo, to jsme moc rádi, protože počasí je základ úspěchu. Je to už po 28. Za 2 roky možná dostihneme Břevnov, slavný, pražský, tam se jelo 30 ročníků, my už tady máme dneska 28, takže snad toho čísla možná i nějaký větší dokonáme. Jinak už si tady byl tak, víš vlastně, o čem ty závody jsou, je to v podstatě na závěr sezóny, takový setkání nejrůznějších zástupců motoristických disciplín, takže jsou tady enduristi, motokrosaři, trialisti, sidecar crosisti a všichni se pokoušejí zdolat co nejvíc metrů tady toho chínovského kopce, který měří 50 metrů, a aby to nebylo tak jednoduchýho výjezd, tak jsou tam příšně zabudované 2 klády, které vlastně jsou hodně složitý, hodně je problém se přes ně dostat, protože se v nich samozřejmě nevěde drážka, jako by se vyjela, když se to dřív jenom překopávalo. Takže teď, aby to bylo opravdu pro všechny stejný, tak jsou tam 2 klády a kdo se přes ně dostane, je machr. Trialové motorky mají přece jenom trochu výhodu, ale tak je to vlastně v jednotlivých kategoriích, že jo? Ano, přesně tak. Je tady kategorie motocross a enduro, kde je dneska asi 80 lidí, to je rekord, co tady kdy bylo. Pak je tady něco přes 20 trialistů a zhruba 10 dětí do 15 let na motocyklech do obsahu 85 kubických centimetrů. Loni se mi tady moc nedařilo, to jsem skončil až 4. Předloni jsem vyhrál, uvidím, jak to půjde letos, ale v tréninku jsem se zatím dostal až těsně pod vrchol. No a každý rok je to trošku jiné, ta trať 50metrová, tak jak to vypadá letos? Tak letos bych řekl, že to je malinko lepší, jak loni, třeba loni ty klády byly takový čerství, takový hodně oslizlý. Teďka už jsou, bych řekl, takový suší a je to malinko zarostlejší, nevím, kolik to nakopou, ale mohlo by to být lepší. Můj kamarád a sponzor v jedné osobě Luboš Strejček mě k tomu přemluvili společně teda s Evženem. Někde večer se na mě dohodli, takže proto jsem tady a jakoby mám to rád, to všechno, co je na motorce, tak já mám rád a snažím se být všude, ale i když občas to nejde být všude, jo. Takže počasí je hezký, takže to tady nějak odjezdíme do kopce. Už jste si to vyzkoušel v tréninku, tak jak to vypadá ten kopeček? Ono to vypadá jednoduše, ale na té motorce je to složitý. Jednou jsem se vyškrábal nahoru, po druhý ne, takže opravdu jednoduchý to není, ale mě to baví. Ten kopec tady není zas tak velký, pro triál je takový jednodušší, tak proto dávám přednost v enduru, protože tam je větší konkurence. No ale značku tu máte pořád stejnou, motocyklu. Značka je stejná, ale já říkám, že na motorce to nezáleží, já vždycky říkám, že záleží na tom mezikuse mezi řídítkama a stupačkama. No. Martine, vy ale nestartujete. Já bohužel dneska ne, měl jsem jet, ale povinnosti, jako je závodění a takovýhle mi to nedovolujou a ve smlouvách, protože na tom zranice tady je to pro další sezonu je to nevýhodná pozice, jakoby. No ale kouknete se na to a příští rok možná nastoupíte, ne? No kouknu se na to. Já jsem teď zrovna koukal tady, jak za mnou je strmý vrch, tak jsem koukal na to a je to pořádně strmý a já pořád vždycky jako trošku jako zůstávám doma, zůstávám na nohou, protože ten strmý vrch není to úplně ta moje disciplína. No. Ještě včera v 18 hodin jsem nevěděl, že tady budu, protože jsem teď byl dlouho na cestách, ale pan inženýr Vinč od triálu říkal, tak nic si nezařizuj, jedeš v sobotu kopec. Já říkám, hele, nemám motorku, on říká, všechno zařídíme, no a tady mě dal do ruky triálovou motorku, takže jsem tady, nechci ještě přes svoji vůli, ale ještě na cizí motorce, ještě na triálový, tak jsem zvědavý, jak to dopadne všechno. No ale kdybych si promítl ty záběry z posledních let, každý rok o trochu šedivější, nevadí to? Tak určitě, ale já když se dívám taky na tebe, tak taky jsi přibarvený, ale já se za to nestydím. Samozřejmě je to ze starostí, během sezóny člověk toho má dost, ale leta člověk nezastaví, ale proto jsem tady, abych si za tu sezónu trošku něco užil, protože jsem jenom po závodech v roli manažera a tady jsem rád, že můžu sednout za řídítka, ale říkám, málo času je na to.
Nejstarším účastníkem byl na Chýnovském kopci 68letý trialista Karel Weir. Nevyjel sice ani jednou až nahoru, ale stejně, přiznejme si, kdo z nás bude mít v jeho věku odvahu se do podobného závodu vůbec přihlásit. Bronzový stupínek v samostatné trialové kategorii si zajistil Michal Drábek. Celkem 4 jezdci vyjeli po každé nahoru a rozhodoval až stížený finálový výjezd, v něm se Drábek vyšplhal do 45 metrů. Stříbrnou pozici získal Pavel Kohout, rovněž 4krát uviděl šachovnicový praporek a naposledy mu scházel jediný metr a to rozhodlo. Vítězný 15letý Marek Vinč překonal svého tatínka Oldřicha, ale i svého staršího a zkušenějšího bratra Dominika. Celkem 5krát se dostal až nahoru a nenašel konkurenci. Marek jezdí triál už 8 let, poslední 2 roky zkoušel žákovské mistrovství Evropy a příští rok se chystá na světový šampionát třídy Youth. Marek Vinč je tedy ještě v juniorském věku, ale startoval přitom už mezi dospělými. My jsme ale zamířili do kategorie dorost, kde se nejmladší účastnicí stala 5letá Nikolka Sládková z místního motoklubu Chýnov. Motocykl jí sice nepustil příliš vysoko, ale musíme ocenit její odvahu. Něžné pohlaví nechybělo mezi juniory ani na stupních vítězů. Svým 3. místem se o to postarala 11letá Daniela Krejčová. Druhou pozici vybojoval 14letý Dominik Hůla. Ve své první jízdě se zastavil na 34 metrech a ve druhé potom vyjel ještě o další 2 metry výš. Šlo o stejný výkon jako u bronzové Daniely Krejčové, ale rozhodoval rozjezd. Jméno vítězného 14letého Daniela Kyčky známe i z mistrovství republiky v motokrosu juniorů, kde startuje v 80kách za tým Osička MX. Jeho zkušenosti se hodily i tentokrát. Dostal se totiž o 2 metry výš než jeho soupeři. 2krát se zastavil ve výšce 36 metrů a tomu stačilo k prvnímu místu.